Ajajajajajaj. Hele, prvního, čeho se musíte zmocnit, je jen kopec. Prvního, čeho jsem chtěl zbavit, tak je ten Crumble. Kámo, já vydávám nové video, ty vole. Furt se to bude sekat, furt se to musí sekat. Ty. Skaček nikdo nemá. Safé. Tak co, jak jedeme? Rychle. Jdeme na kopec, nic říkal. Na kopec, kopec obsaďte kopec. To pak máte velkou výhodu. Allahu Akbar! Granát, dneska jsem vydal první video. Doporučuji ti, jestli se zájemce Cromwellu, koukat na to video. Máš tam krásného, stupidního bratříče. Skočil ze skály, jsem to... Ty vole! Taky... Oh shit, what up? Oh my god. Sejmě, tak stupidně. Kdyby ten chobot jako popojil někam do prde... on to míří na mě. Nepřítel, víte, Crumble zničil nepřítele typ 64. Víte, že můžu to takhle udělat trash okolo po... Už jsi slyšel Granatovo heslo na ten? Už jsi slyšel Granatovo heslo na ten? Ne? Garamo. To je ale toto. Ne, jsem prdelí. Ujdi, píčo! To střílí všechno do mě! Super. Pojď, Míšo, Crumble. To všechno střílí do mě. Hravěte ho, vole. Hravni ho, vole. Jsou Poláci? Poláci ze strany. No, a je v hajzlu. Vy jste prdeli, ty vole. Ty jak pata mát, ty vole. Jak pata mát.